Takže můžeme, jo? Čau, já jsem Kuby, vítám vás u sebe v garáži. Chtěl bych vám představit svýho supa. Je to 2 litr TDIčko, to 40 kW. Úpravy tam jsou decentní, lehký. S klukama se Scapeu jsme pořešili kola. Jsou tam KV1 od MB Designu. K tomu se dával vzduchový podvozek od firmy GAS, kde je jednotka od Airliftu. Jsou tam brzdy větší z GTIčka, z Golfu. Předělávaly se sedačky od Recara, které jsou kompletně přičelouněné, potažený karbonem. Volant, který je kompletně upravený, si řízlej, potažený karbonem. Do toho se dělal kompletně celý dekor, taky do karbonu. Měl se celý nový jakoby infoelement, co jsou digitální budíky, rádio, jednotka se tam dávala nová z toho důvodu, aby vše fungovalo tak, jak má. Měnila se stropnice do černa a nevím. Nevím, už. Kurva. Ještě tam je lip od Maxtonu, plánuje zadní difuzor od Rigru, duplex, který se teprve vyrábí. A do prdele, teď jsem úplně přemýšlel, co dál. To stačí, je? Kamera, klepě. Dobrý, a teď a to už konec, ale. Doufám, že na tom autě nebudu nic měnit, abys to chtěl přetáčet, vole.